Bruslíš po tenkém ledě, Péťo. A v červnu. Doufám, že nechceš, aby se tvůj dobrý odběratel odebral brát jinam. Kam bychom se odebrali, pane inženýre, teď kluci se ženou všechno a na DPH nevěří. Ta tvoje hra na chytrýho nemá vítěze, Kamile. Ale ty to moc dobře víš, ne? Co? Ty drndo.